Ahoj, vespolek, zdraví vás vy a u další informačky ze Savě a Tanků. Probíhá nám třetí iterace společného testu a novinek je celá nula, takže bohužel inzerovaných map jsme se nedočkali. No a za mystifikaci a omyl se vám omlouvám a jsem zvědavej, kdy teda se nějakých nových map dočkáme. Co je ale mnohem zajímavější, je. Deník vývojářů Československé těžké tanky byly zveřejněny a máme tu několik drobných překvapení a upřesnění toho, o čem jsme dříve mluvili. Tak, video určitě bude zvlášť link dole pod mým videem v připutým komentáři a v popisku máme tady v tom videu výpis všech tanků, které se na nás chystají, takže to bude sedmý, týr vývojový tank, sedmý týr prémiák, který už teď máme ve hře a jde získat z rankedů a 8. týr a 8. týr Prémiák, což je asi nejzajímavější novinka, že bude mít Prémiáky těžký dva. A pak 9. a 10. týr, a co budou mít ty tanky minimálně tedy 8., 9. 8, 9 a 10. týr jako svoji zajímavost. Budou mít e, jako topový děla na výběr ze dvou různých, buď e, klasický jednoraný rychle, pal, rychle střílející dělo, a nebo dvouraný zásobník, ovšem s docela dlouhou dobou mezi těma dvěma nábojema a následně samozřejmě delší dobou nabíjení těch dvou nábojů. A dá se říct, že ty děla budou dost srovnatelný, Budou mít přibližně stejné poškození za minutu, přibližně stejné parametry a jediný, co prostě bude určovat, který z nich si vyberete, bude váš preferovaný herní styl. A pokud chcete se na tuto linii připravit, měli byste si připravit přibližně 57,5 tisíce volných zkušeností na škodě T25, ze které ta odbočka následně půjde. Uh, jako kuriozitku můžu uvíst, no, koukněte se na to video a srovnejte tam uváděné názvy s těmi názvy, uh, co jsou tady nebo na tady tom screenu. Uh, nenašel jsem nikde, i když jsem se docela dost snažil dneska, uh, žádné podklady k těmto tankům, takže mám takový pocit, že jsou prostě komplet vytucený z prstu, ale Těžko říct, těžko říct, možná se odborníci k tomu vyjádří, o žádném z těchto tanků jsem já osobně prostě neslyšel, nedá se nic dělat. Tak, pak tu máme narozeniny Evropského serveru 10 dní oslav, každý den musíte splnit drobnou misi alias jít do hry a odhrát jednu bitvu hned první den desátého, čiže zítra, můžete získat tři dny prémka, no a pak jsou tam takové blbiny, tady můžete získat toldyho třetí den, takže už toldyho v garáži máte, dostanete kompenzaci v Kreditech. No a pak tu máme nějaké zálohy a papů pro posádku, brožury, výcvikové a podobné kravinky. Má to samozřejmě i nějaké slevy, pomineme ty komerční. Co nás zajímá, jsou pětinásobky za první vítězství dne spotřebáky, vybavení a tak dále, prostě všechno možné za 50% a 50, 30 nebo 20% podle týru na vozítka běžná vývojová ze stromu, pak máme ještě Twitch Drops a různé slosování na Facebooku a takhle, což třeba mě osobně nezajímá, protože tam všude ještě stále trvají mé bany od našich drahých protikomunitních manažerů. Tak, užijte si narození Hmm, zase tam není žádný takový, takže není tam žádná taková věc, kterou bych zdůraznil jako opravdu uh, to nejlepší to best of, uh, takže prostě 10 dní takových obyčejných akcí, no <laughs> budíš, je to volba VGčka. Tak, na hit News máme samozřejmě ten první nástroj škrovky T56, to je ten Tier 8 Premiák. Tady si dovolím upozornit, že tenhle Tier 8 má 130 mm dělo a tedy adekvátní poškození 460 na ránu. Což je docela zajímavý, to je spíš takový jako trošku už TDčkovský dělo. Samozřejmě zásobník na dva granáty. Tak, konečně přečtěte si, odkazy máte dole pod videem. Pak, když vás zajímají nějaké podrobnosti, dostanete ještě zítra na šup, pravděpodobně na News, kde bude galerka a kde budou nějaké podrobnější technické údaje. Dáme vám to dohromady, nebojte se nic, všechno bude přeložený, všechno bude tam. Tak, tady z těch všech stránek, co jsem proklikal, budeme čerpat. Tak, plus tady hned ještě na, v angličtině. Tak, všechny ty, ty stránky dostanete teď dolů pod video. Kdybyste byli zvědaví a nechtěli čekat, tak si budete moc přečíst v ruštině nebo v angličtině. Tak, v datech jedna... 12.1 aktualizace, která přichází, byly nalezeny ještě nějaké 2D styly, respektive tento jeden, je to jeden styl rozdělený pro letní, pouštní a zimní mapy, máte tady galérku, prostě na popla tank oplácaný jídlem. <laughs> Doktor Kevina krátce se nám vrací na Heat News a uvádí tady článek, kde jsou podrobnosti o tom, jak konkrétně budou zlepšené M60 a 121B. Jsou tady hledně nějaké parametry, můžete juknout, už jsme tady o tom mluvili. A samozřejmě inzerujeme nového Ranzara, o toho jsem taky mluvil mi posledně. Tak... Teď už takový věcičky okolo. Tady to je taková zajímavost z ruského regionu. Nezaznamenal jsem, že by se něco takového dělo u nás na EU. Nicméně uh, rusko-jazyční streameři a youtubeři začali dostávat uh, copyright strajky za to, že ve svých videích nechali puštěnou hudbu ve hře a za tu hudbu ve hře prostě dostali demonetizaci. Za videa, která dělali. I když Wargaming celou dobu uh, prohlašuje, že uh, jejich hudba a jejich produkt je volně k použití stran streamování, videí na YouTube a kdekoliv jinde, tak najednou začala takováhle věc. Vede se polemika, jestli za to může Wargaming, nebo jestli je chyba někde jinde a jestli to je úmysl a nebo jenom něčí přehmat. Pak, když víte o někom, kdo dostal nějaký, nějakou demonetizaci za použití VG hudby, tak mi to taky napište dole pod video, jen tak pro zajímavost, budeme se o tom potom moc bavit. Tak, a jedna taková je na závěr, Wargaming a World of Tanks má spolupráci s džusama a s pitíčkama, takže si můžete, pokud jste zrovna v Rusku, koupit jablečný nebo multivitaminový nebo pomerančový džus s tankem World of Tanks džusíky. Super. <laughs> Nic, hele, mám tady pro vás obrázky staršího ražení. E, vybral jsem dneska takové legendy, jedna, druhá, třetí. E, můžete mi podvědo, jestli s vámi poznáte všechny tři tanky, napsat, které to jsou. Haha. A z YouTube tu mám a samozřejmě super Kravatákovo, vyjádření k těžká osmička, škoda T56. Abyste taky slyšeli jiné názory než plácání Věákovo, jak jsem sliboval, dostanete oficiální VG video československé tanky, jsou tam československé titulky u československých tanků a nějaké dva sranda se střihy. Tak, pokud by vás ovšem tanky netáhly a nebavily, tak máme Enlisted momentálně už v Open Betě, takže můžete hrát zdarma, vyzkoušet si, kdyby vás tanky nebavily, je to trošku jiná hra, i když tam tanky jsou taky a jsou k tomu taky nějaký Twitch Drops a podobné blbinky. Tak, to je vážní přátelé, pro ode mě, pro vás, pro dnešek všecko, mějte se moc krásně, hrajte si to, co vás baví a zatím pá, pá a nějaký ty lajky, komentáře, sdílení, když to znáte, že jo.